Tak. Tady máme pár nových zpráv. Italka přišla za hasičema s prosbou o odstranění pásu cudnosti. Nevím, jestli český hasiči by tohle uměli vyřídit. Ty italský doufejme, že jo. Cestou na Líbánky zapomněl u benzínky manželku, všiml si toho za 2 hodiny. Byl nervózní, no. To se stane. Je mi 16, tvrdil 25-letý africký fotbalista. AC Milan ho posílá k soudu. No, oni v Africe na to tak nekoukají a AC Milan to měl zjistit dřív, ale jak, že jo. No, tohle je taky dobrý, jestli to dobře vidíte. To je, prosím vás, urna. Tady je rodina, to jméno je přelepený a na tom je inzerát prodám. Tady k tomu někdo píše, kdyby chtěl někdo rodinu, je na prodej. Kdyby chtěl někdo koupit rodinu. Pravda začíná tam, kde končí signál České televize. Taky zajímavý titul. A teď jdeme na regiony. Regionální novináři si dávají na titulcích záležet. Podívejte, onanujícího muže musel strážník honit. A Pardubice, neklesne nízká hladina rozkoše až pod kótu minimálního nadržení? Bych chtěl upozornit, rozkoše s velkým R. To je hodina, ale je vidět, že regiony jsou silný i v novinařině. Tak to je všechno, děkujeme.